Remember, jde. Sofa zavěje tebe ládu, já třeba. Já třeba pro gash, kdo bude tečko asi pse. Zvládu se. Bo, a to je spawn. Tady zvolí za verno. No to mám tak. Mas ligou. Tá em cima. Boa, jogou muito, carai. Nice, irmão. Nice. Joguinho solto do foguete, você tá doido? Todo mundo.